Dnes se nám představí Natálka Adamová, fitness klub Diamond Gym a trenérka Michaela Fialová, která má na svědomí choreografii. Pravda je zbraní, též láska k dětem, rodina, páně, kéž hýbe světem, když strach se šíří a obchází zdejší, s tím nesmíš se smířit, lepší svět přej si. Zbraní je přítel, co v tebe věří, co když seš bitej, se neschová v keři. Hej, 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 do boje se dej, až mám bitka vystřelí, smělé srdce měj. Hej, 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 štěstí druhým přej. A když bambitka mlčí, raduj se a směj. Hej, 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 hej.